Ja som si všimla, že aj keď si bola malá, tak v jednom takom dokumente o tebe ste chodívali na zabíjačky. To ťa ako ovplyvnilo? No, tak som vegetarián. A ty máš aj takú značku, ktorá sa volá Zvrhlý vkus. Je tam, to tak. Tam tvoríš bižutériu, rôzne drobnosti a tak ďalej a tak podobne. To je inšpirované, lebo tam sú tie zvieratka často trpiace, krvácajúce, očko im visí podobne. Toto ťa inšpirovalo vlastne už v detstve, pri tej zabíjačke? Je to možný. Teraz rozmýšľam, že či vlastne ja neviem viesť rozhovor, alebo že... Ja sa hrozne omlúvam, ja nie, ty som si, tak ty ako malomlúvna. Nie, ty si extrémne zlatá, ty si veľmi milý človek a ja vôbec nechcem, aby si bola iná, než si. Nechceš vodu? Máme si vodu, zatiaľ nejako ako toto vyriešime, takto. Inak ty no zase pozor, ale istá extrovertnosť v tebe musí byť, lebo veď ty máš hudobnú kapelu, teda mala si, ktorá sa volala Muženy. Muženy. Vy ste mali... Aký ste mali vy repertoár, k akej hudbe ste inklinovali? Tak texty vlastne vyšli z takové liriky záchodových nápisů. Že vlastne jednou jsem... Jednou jsem v pohostinství našla nápis Jsem v pohodě a mám ho velkýho. Plus... telefonní číslo a tohle mě jako inspirovalo k sepsání několika dalších hudebních textů. A vlastně dala jsem se dohromady s mojí spolužečkou Janou Besmákovou a ta Jana Besmáková ty texty hrozně ráda nahlas někde recitovala. Že recitovala alebo zpěvala? Ne, právě ona vyloženě nejdřív jenom recitovala. A predtým ľudí upozornila, že cituje nejaké už napísané dielo, alebo to len tak pustila zo seba? Tak to pustila zo seba. Len to tak pustila zo seba. No. A hrozne dlouho sme to nedokázali zhudebniť. To je zaujímavé. Vy ste museli byť veľmi zaujímavá dvojica, si vás tak predstavujem. No. A pak vlastne sme tak jako doufali, že ta dráha popstar by nás učinila žádanější. Ako? Žádanější? No, no nějaká ta dráha popstar žádanější, jako kde v očích mužů, jsme si mysleli. Jest, aha, no, okay. Takže jsme jako tu kapelu nakonec realizovali a využili jsme dětských klávesek a jejich přednahraných melodií. A podle toho se... Jejich přednahraných melodií? No, přednahraných melodií. Čiže v podstatě si iba stlačila nějaký gombík. Já jsem stlačila gombík a Jana operní zpěv. Čiže ty si strážila ten dětský, tu dětskou klávesu a ona zpěvala Jsem v pohodě, mám ho velkýho. Nějak takový ty texty byly. A kde jste tak účinkovali s tímto? Tak měli jsme turné. Mali jste turné. Že vlastně úplně první koncert byl na benzínce u Slaného. Pak jsme ještě jako objeli další, třeba na Fresh Flash v Praze, nás pozvali jako čerstvé maso. A pak jsme hráli u Jany na škole. Ako? U Jany na škole, ona v té době jako psala disertační práci na pedagogické fakultě. Takže jednou si nás tam pozvali, že měli dny výtvarné kultury, tak jsme tam taky vystoupili. A pomohlo je to při té disertačce, alebo? To těžko říct. Těžko, těžko povede. Takže mali dost vystoupení, to turné? No, to turné tak jako jelo, pak jsme hráli různě po vernisážích. A pak jsme zjistili, že se nám vlastně během vystoupení kumuluje trapnost. Že vlastně jako slabší jedinci odcházeli z místnosti. Mně se velmi páčí pojem kumulovat trapnost. No. Je to poznám, ale to je někdy oslobodzující, ne? No, jako nám to až tak nevadí. Však. No. Že vlastne vy ste sa necítili trápne, ale to obecenstvo to nejak. Lebo asi tam bol niekto, kto nemal až tak veľký, ale nebol až tak v pohode. Tak radšej odišiel. OK.
A inak obecenstvo, keď reagovalo aj pozitívne napríklad? Tak jo, ja myslím, že na závier vždycky zatleskalo. Mhm. To je pekné, že si to tak vysvetľuje, že ono to tak môže aj nemusí byť. A potom ste skončili s touto činnosťou? No, my tak říkame, že sme sa rozpadli. Ono je to jako kuriózní v tom, že jsme byli jenom dvě, ale že vlastně my jsme, nám to troskotalo na tom, že na těch kláveskách byl ten repertoár omezený, jako těch melodiích.